jsem kde je kapelmajstr a ostatní. Jenom jsem se všimnul takový dovětek, že marné mládí dělá, že nadal se slíbá všechno možné i nemožné. To není mládí, to už je 78 roků. Abyste věděli ostatní, za co tady z X-step, on to dobře to řekl, pan doktor Sluka, jedno jich je 10, jedno 15, někde přijde 2. Má to nikdy. To, co jsem slíbil, je, je to čihařovka, aby si věděl, kdybyste popadali, kdo jste popadali. Tu je máš do druhé ruky. A ten, který tam to, já nevím, pomalu, ten bude pískat rýmku, a vy ostatní, no, budete spít sám tam. Kapelmajster vám to naleje. Kdo nepije, nepije. Ano, tak to nemusíme takhle držet. Já to je. Musíme to držet. Oni máte, až budete pánové v důchodu, tak si můžete taky normálně. Jo, ty jsi nasadil, vy mi to vepá, to je čihařov, ty máš kelímek. Ty jsi špatně zpívá. Nebete to osobně, jako na mě. Ať jsme tady ještě se scházíme vícekrát, já vám děkuji. Jménem Nestora, poněvadž vám poděkovala Rašelina. Rašelina si je tady nejmladší uhlí, že? Poděkovala. A těšíme se zase na další utrání. Pane, už to můžeš dát. Chází za chvíli. Já podle. My se moc těšíme na další utrání. Bude brzy. A když nás pozvete, tak velice rádi přijde. Ano, ale musíme se toho dožít. Takže děkuju. Tímto bych chtěla odpoledne, ne že ukončit, ale chtěla bych vám...